stovky lidí si v Otrokovicích připomněli výročí konce totalitního režimu. Gymnázium Otrokovice slavilo dvě významná jubilea. A v potravinové sbírce lidé přispěli sociálně potřebným. Dobrý den, vítám vás u svátečního vysílání televize Otrokovice. Přesně v den premiéry, tedy 17. listopadu, se totiž připomínáme 28. výročí pádu totality, den boje za svobodu a demokracii. Tuto významnou událost českých dějin si připomnělo i několik tisíc obyvatel Otrokovic. Tak 17. listopad je výročí, které je pro Českou republiku velmi významné, a to znamená jak z období začátku vlastně druhé světové války, tak také v roce 1989. V obou případech se jednalo o vystoupení mladých lidí, kteří první zavnímali nesvobody, které vlastně na začátku druhé světové války byly v dohlednu se podstatě, a ta dlouhodobé období, kdy komunisté vlastně tady vládli bez toho, aby lidé cítili byť závan nějaké svobody, tak zase to byli studenti, kteří protestovali 17. listopadu a bohužel nesmyslně byli zbyti vlastně příslušníky STB, po případě policii, tenkrát Sboru národní bezpečnosti. A já jsem to zmínil i v tom mém proslovu, že můžeme být vděční právě těmto mladým lidem, kteří byli nositeli těch svobodných myšlenek. No a z pohledu Otrokovic a vůbec té chvíle, kdy my se před 17. listopadem pravidelně scházíme s našimi občany, a právě je takový největší důraz právě na děti, proto jsme připojili k tomu Lampionový průvod, který je hlavně určen pro ty naše nejmenší. Takže hraje muzika, lidi mají dobrou náladu, já si myslím, že se budou bavit dnes večer, a popřál jsem jim, aby prožili hezký večer pospolu. Jak vnímáte jako starosta města tu účast dlouhodobou, poslední roky stovky tisíce lidí na náměstí? Já jsem rád, že tu na náměstí, protože nám se dlouhodobě nedaří pozvat lidi právě na to náměstí. Děláme spoustu akcí právě i v tomto prostoru, takže pro mě je to velice příjemné. Ne překvapení, protože je to vlastně každým rokem, že prostě lidé přijdou, poklábou si spolu, prostě udělají si pěkný večer. No a samozřejmě ten ohňostroj k tomu přispívá. Thank you.
Gymnázium Otrokovice slavilo dvě významná výročí. 60 let založení divadla Variace a 50 let založení hudebního sboru. Oslavy se konaly v Otrokovické besedě. My jsme velmi pyšní na to, že ty dva soubory mají tak obrovskou historii a myslím si, že je to ojedinělé v rámci České republiky. Měli jsme tu slavnostní akademii. Mě velmi potěšilo, že přišli nejenom současní, ale v mnoha případech i bývalí žáci, bývalí členové obou těch souborů, že se přišli podívat, kam se ty soubory posunuly za to své působení. A když jsem mluvil v té úvodní řeči o tom, jak jsem vlastně svým způsobem prošel všemi těmi vedoucími, nebo všichni ti vedoucí mě jakýmsi způsobem ovlivnili, jenom jednoho jediného jsem nezažil za doby své působení, buď jako žáka, nebo jako ředitele, tak musím říct, že mě velmi opravdu potěšila ta účast a hlavně mě potěšily výkony těch souborů. Když jsem viděl výkony obou těch souborů, tak musím říct, že jsem byl velmi nadšen, protože tam divadlo hrálo Sluhu dvou pánů od Goldoniho a trvalo to 2,5 hodiny to představení, a když přišli někteří diváci, bývalí pracovníci besedy a řekli, že se Donutil může zahrabat, tak mě to velmi potěšilo, protože si myslím já, že to bylo přesně jaksi taková ta třešnička na dortu, kdy to divadlo ukázalo, čeho je schopné. A úplně stejně zase pěvecký sbor a hlavně hudební soubor, který z toho pěveckého sboru se částečně postupem let oddělil, opět ukázal, že máme velmi talentované žáky, velmi schopné žáky, kteří dokáží oslovit tu veřejnost, a obecně si myslím, že to gymnázium přispívá výrazně k kultivaci kulturního prostředí v Otrokovicích a Otrokovice by z mého pohledu velmi tratili, pokud bychom ty soubory neměli a nebyli bychom schopni tu kulturu nabízet. Dvanáct hodin žilo v sobotu 11. listopadu celé Česko národní potravinovou sbírkou. Ta již tradičně mobilizovala obyvatele České republiky k pomoci potřebným a opět úspěšně také v Otrokovicích. Národní potravinová sbírka ve Zlínském kraji, dá se říct, že byla velmi úspěšná. Vybralo se celkem 23 tun potravin, včetně drogistického zboží. Lidé nejvíce darovali masové konzervy, paštiky, rybičky, luštěniny a těstoviny. A tahle ta potravinová pomoc poputuje především seniorům, lidem handicapovaným, dětem a taky i do azylových domů. Do potravinové sbírky se vedle nakupujících v supermarketech zapojily i některé firmy. Do národní potravinové sbírky v letošním roce přispěl jeden nejmenovaný výrobce v našem kraji, který daroval ovocné dětské přesnídávky a masozeleninové příkrmy. Den otevřených dveří se uskutečnil ve střední průmyslové škole Otrokovice. Zájemci o studium si přišli prohlédnout prostory školy a navštívili například i vyhlášené experimentárium. Samozřejmě, tak jako vždycky, nabízíme veškeré portfolio našich oborů, které máme. Žáci a rodiče jejich se mohou přijít podívat do školy a vybrat si samozřejmě ten nejlepší. Myslím si, že nabídka je velmi pestrá. My jsme naši nabídku stabilizovali a rozšířili o dva nové obory. Tyhle ty dva obory jsou maturitní, jeden je zaměřený na ekonomický směr, je to takzvaný provoz a ekonomika dopravy, ten druhý obor je mechanik instalatérských a elektrikářských zařízení a ten je určený samozřejmě zejména pro technicky vybavené zájemce. Je velice zajímavý tím, že už po třetím ročníku je možné získat výuční list v tomto oboru a vlastně ve čtvrtém ročníku maturitu, to znamená takzvané dva v jednom. Každý rok se zvyšuje zájem nejenom o učňovské obory, ale o ty obory i maturitní, které tady nabízíte. Jak je to letos?
Myslím si, že ten zájem je stabilizovaný. My jsme se snažili nabídnout nějakou alternativu právě pro děvčata, která nemají příliš rády chemii, protože to byl jediný náš vlastně maturitní obor, který jsme jí mohli nabídnout. Snažili jsme se vytvořit alternativu k nějakému všeobecně vzdělávacímu programu a právě proto je to tady tenhle ten ekonomický obor, provoz a ekonomika dopravy. To znamená, je tam zaměření i na ekonomiku a částečně také na techniku, ale hlavně je ten obor zajímavý právě proto, že je tam velmi vysoké uplatnění oproti všeobecně vzdělávacím oborům. Dnes se nacházíme přímo tady v experimentáriu a to mluví za vše. V podstatě je to celá jedna budova, která opravdu velmi poutavou formou umožňuje výuku všech přírodovědných a technických oborů, ale je využívána také učiteli a žáky samozřejmě v rámci například projekce, ať už jsou to klasické filmy nebo 3D filmy, samozřejmě výukové i zábavné. Máme tady další možnosti. Co se týká dalších věcí, tak nesmím nebo musím každopádně zmínit naši sportovní halu, kde žáci samozřejmě kromě tělocviku mohou tady tyhle ty prostory využívat, ať už v rámci posilovny, anebo plochu v rámci volného času. Samozřejmě nabízíme ubytování pro žáky, kteří jsou z větší dálky na našich domovech mládeže a samozřejmostí je nabídka celodenního stravování. To jsou takzvané domácí aktivity, ale v posledních letech nabízíte studentům i praxi v zahraničí a různé mezinárodní programy, které to jsou. Máme zahraniční projekty, díky kterým se opravdu naši žáci dostanou do zahraničí. V loňském školním roce i v letošním navštívili například Itálii. Budeme cestovat do Záhřebu. Jsou tam i další města, Barcelona, Španělská samozřejmě a případně další státy. Myslím si, že je to prakticky po celé Evropě. Co je důležité, je to, že prakticky veškerá jednání probíhají v angličtině. To znamená, naši žáci si rozšíří opravdu i jazykové dovednosti, kromě těch svých odborných. Členové komisí Rady města Otrokovice pro místní části se sešli s představiteli města v obřadní síni. Čtyři nové komise jsou poradními orgány Rady města v oblasti investic, správy majetku města, včetně veřejné zeleně a místních komunikací. Dneska máme v obřadní síni městskou školení pro členy komisí místních částí. Tyto komise vlastně založilo město vedení města v létě tohoto roku. Následně byly výzvy v městské televizi, v Otrokovických novinách, kdy se ti aktivní lidé, kteří mají zájem a chtějí se starat o své území, tak se přihlásili, byly provedeny osobní pohovory, načež následně byly jmenováni radou a nyní proběhne s nimi to školení, kde se známí s jednacím řádem komisí a dali jim přesně nějaké další informace. Nyní jsme v začátku budou mít za úkol v nejbližší době svolat první jednání a následně se ty činnosti rozjedou. Slibujeme si od toho vlastně opravdu lepší vztah občan radnice, radnice občan, kdy dojde k většímu provázání a město bude určitě lépe a snáze komunikovat. Dojde k aktivnímu propojení, zejména v oblasti, když třeba něco nebude svítit veřejné osvětlení, případně jsou nějaké problémy třeba v chodnících, jsou tam výmoly, budou chyby nějaké dlaždice, takže o tom i toto si slibujeme, že bude operativnější a rychlejší. Myšlenka na zřízení komisí místních částí není pro radnici žádnou novinkou. Tou myšlenkou jsme se zabývali zhruba asi před 3 lety po první. Nicméně docela složitě jsme hledali tu formu, jakým způsobem nebo jakou cestou se vydat. Zhruba před 30 dny jsme se dohodli na nějakém řešení a pan místostarosta, tak jsme se dohodli, že si rozdělíme práci. Pan místostarosta se v podstatě to inicioval jakoby navenek, takže občané měli určitý prostor na to, aby se přihlásili do těch komisí a můžu říci, že nás příjemně překvapilo, že byl o to docela zájem mezi občany našeho města. Proč to tak bylo? Tak to byl ten důvod, že my jsme dostávali informace, co která část města co potřebuje zprostředkovaně. To znamená, buď to jsme měli nějakou stížnost mailu, kde se upozorňovalo na nějakou chybu nebo na nějaký problém. Potom další forma byla, že jsme se setkávali se seniory, tak ti samozřejmě také dávali podněty. No a to je zajímavé, že i školní parlament přišel s některými podněty, tak to jsou jakoby děti, ale pořád to nebylo to, co jsme si přáli, to znamená, aby se
tím územím zabývali občané v nějaké komisi. No a teď vlastně je to nastaveno tak, že ke konci roku už začnou fungovat. My vidíme ten benefit v tom, že oni budou fungovat jako poradní orgán Rady města a budou to relevantní požadavky. Očekáváme samozřejmě, že finance z rozpočtu uvolníme na realizaci nesnad všeho, tak spíše tak, aby to bylo únosné pro rozpočet. Takže myslím si, že to má šanci na to, aby to pomohlo vedení města a vůbec zastupitelstvu v realizaci těch akcí, na které jsme třeba nedohlédli. No a je to benefit pro i další garnituru politiků, kteří přijdou po nás. Představit projekt rozšíření a modernizace železnice z Otrokovic do Vizovic přišli veřejnosti zástupci správy železniční a dopravní cesty. Prezentace se uskutečnila v Otrokovické besedě, kde rozpoutala živou diskuzi. Dneska jsme do Otrokovic přijeli představit kompletní projekt elektrizace železniční tratě Otrokovice Zlín Vizovice. A předmětem toho jednání je seznámení s celým záměrem a potom se detailněji v Otrokovicích budeme zabývat tím, co se mění a upravuje v Otrokovicích. Jaké jsou ty zásadní problémy, které vás čekají? No, zásadní problémy jsou spojené obecně s tím zvojkolejněním a záborama pozemků a majetkoprávním vypořádáním. To je asi tak jako největší problém, protože těch dotčených majitelů, se kterými musíme jednat, je zhruba 900. Máte už vyřešenou křižovatku, ten způsob, jakým povedete trať? Tam už je to vyřešené. V projektu od projektanta je navržené mimourovňové křížení, kdy trať je schovaná v hloubeném tunelu a Kvítkovická křižovatka je tím pádem bez přejezdu, volně průjezdná, kompletně rekonstruovaná. Pokud nebudou žádné překážky stát v cestě tomuto projektu, kdyby se s tím mohlo začít a kdyby mohl být ukončen? Když to dobře půjde, tak by se mělo podle stávajícího harmonogramu začít v roce 2020 na začátku roku. Stavební práce by měly trvat 3 roky, takže v roce 2023 by to mělo být hotové. A na závěr mám pro vás jednu pozvánku. V neděli 3. prosince se v Otrokovické besedě uskuteční slavnostní koncert ženského pěveckého sboru při příležitosti oslavy jeho 50. letého výročí. Tak se přijďte podívat. Na viděnou.